Vítejte u nového podcastu, který se chce zabývat především ekonomikou, biznesem. Já jsem Jaroslav Dědič a ve studiu se mnou bude pravidelně komentátorská hvězda Lenka Zlámalová. Lenko, ahoj. Ahoj, díky za pozvání. No a dneska nemůžeme začít jinak, protože je 15. únor roku 2024 a ráno naprosto klíčová čísla pro všechny ekonomy, kteří tuto situaci sledují a konec konců pro všechny občany čísla meziroční inflace. To číslo je 2,3%, pro mě možná trochu překvapení, protože ty oficiální odhady jak České národní banky, ministerstva financí byly trochu vyšší, směřovaly spíše k té 3% hranici, takže výrazné snížení, překvapení, je to podle tebe začátek uklidnění toho cenového bumu, který tady poslední dva a půl roku byl? Pro mě to překvapení bylo taky a velké a myslím, že nejsme sami. Jo. Když jsem sledovala ráno před cestou do studia reakce ekonomů, tak z toho byly překvapení skoro všichni a určitě i investoři na koruně, protože ta koruna začala velmi rychle padat, až překvapivě rychle. Ona padala po tom snížení už minulý týden docela výrazně. 25,50, to si myslím, že nejsou úplně něco, na co jsme zvyklí při zahraničních cestách přepočítávat. Já nevím, jak ty, já jsem počítala 24. Poslední je to, dobou. Je to skutečně tak, možná jenom vysvětleme, proč tomu tak je, protože investoři předpokládají, že ty. Úroky, které Česká národní banka určitě budou dále klesat, a ten odliv koruny směrem tam, kde ty úroky budou vyšší, může být ještě masivnější? Mm, pravděpodobně, byť ty sazby stále zůstávají jedny z nejvyšších v Evropě. Evropská centrální banka 4,5 nakonec i ve Spojených státech jsou 5,5 sazby. Samozřejmě Maďarsko má vyšší sazby, protože to inflaci mělo ještě dramatičtější. Ale k tvé otázce, jestli je to uh, začátek nějaké. Ery klidu po éře skutečně jako rekordní inflace, no jsou tam pořád vidět některé silné trendy, kde ty ceny rostou. Ceny energií stouply o 13% meziročně, což je vlastně zajímavé, že navzdory tomu je ta inflace tak nízká, to znamená, že v jiných věcech ty klesaly. výrazně klesaly například potraviny, kde se oblečení klesalo oblečení výrazně a to se myslím dostaneme k těm důvodům a já si myslím, že právě ty ceny energií budou ta nejméně vyspytatelná část a tady se jenom hodí říct jedna věc, ty ceny energií šly nahoru z rozhodnutí státu. Nešli nahoru, protože by cena tak stát energii. Přestal platit tu část stát za ty obnovitelné přestal zdroje, platit... takže se to dalo očekávat. Dalo se to očekávat a zároveň se zvýšil i poplatek za přenosovou soustavu, který také předtím vlastně platil stát. A sám o sobě je ten poplatek větší, mimo jiné, protože si třeba stát pořídil plynovody, které bude potřeba nějakým způsobem financovat. Ale v jiných zemích zkrátka budou ty ceny energii padat u nás stále je tam růst 13%, jak už upozorňují ráno někteří ekonomové, není úplně málo. Co je naopak pro mě překvapením, že ty potraviny, a teď nevím, co zafungovalo, že ty potraviny skutečně zlevňují některé z nich, po té, co se očekávalo, že můžou jít třeba nahoru, co obchodní řetězce ohlásili zdraž, jako zdražení. No a teď bude spousta otců tohoto malého zázraku, Určitě vystoupí. Se k tomu hlásit určitě, to, je. Se tak, to se tak děje. Ale pojďme možná, Lenko, ještě než rozebereme detailně mm -hmm. tu inflaci, pojďme si jenom velmi stručně říct, protože ono to zní teďka skvěle 2,3%, ale 2,5 roku tady byla enormní inflace, ta přesáhla vlastně v tom součtu 30%. No, takže konkrétně přišli jsme zhruba stoupil. o 30% vkladů, to no, platí, tak to se je, asi nezmění. Je to 30, já jsem to počítala, je to 38,8% vlastně od začátku té covidové, pandemie, což je taková doba, vlastně, kdy se počítají teď v poslední době všechny ukazatele proti tomu, jak jsme na tom v porovnání s érou před covidem. No tak máme všechno o 38%, skoro 39% s tím dnešním číslem. To máme dražší. A komu nevstoupil, je to úplně jednoduché, komu nestoupil plat? aspoň o stejné procento, což průměru tak ani náhodou. Reálné mzdy skutečně takto nerostly, prostě ta inflace byla vyšší, nicméně ten závěr k tomu to asi může být, že skutečně teď ty 2,3% může snad znamenat uklidnění, toto už se asi nevrátí, cenová hladina netklesne před rok 2021, tuším, polovina roku, kdy ta vysoká inflace začala, to je, to je realita. Pojďme možná ještě Lenko si zmínila Českou národní banku, která bude teďka v těžké situaci, jak bude rozhodovat dál. Ona už dopředu avizovala, že dále bude ty úroky snižovat. Zajímavé je, že zatím centrální Evropská banka tak to nečiní, nečiní tak jiné centrální banky v Evropě. Dokonce jsem někde četl, že na Novém Zelandu ještě ty sazby centrální banka zvýšila, tuším na 6%. Jak si myslí že se zachová v tuto chvíli naše centrální banka, protože jsi zmínila to riziko s tou slabou korunou, která by mohla dále oslabovat. No, to by mě také strašně zajímalo, jak se centrální banka zachová, protože centrální banka se nechovala v té inflační době vůbec racionálně, zatímco... Osta... No, a to s budu trochu polemizovat. Ostatní... Nakonec to dopadlo všechno relativně dobře k dnešnímu dní, no, počkej, protože máme... první zvedla výrazně... Uroky někam k 7%. A první země, a v tuto chvíli možná jediná, máme takto z těch zemí, které měly v Evropě výrazně vysokou inflaci, takto nízkou. Takže v podstatě ta politika za to období tři dochy, kde se výrazně kritizovala, nebyla úplně blbá. Jo, ale počítá se, se výsledky, a to zdražení celkové je tady jedno z nejvyšších v Evropě za tu dobu. Když to kumulované zdražení, těch 38,8%, najdeš vlastně, jako ano, kdyby, málo, po, po kde. V po balcké na, na tom bylo no, no, podobně, Maďarsko na tom bylo podobně. Viktor a... Orbán se rozhodl skutečně inflaci výrazně podpořit tím, že naléval další peníze do ekonomiky. My jsme měli štěstí. Jedna z mála zemí, kde ty sazby jsou vyšší než u nás, 10%, tuším. A myslím, že je budou ještě nějakou dobu držet, protože tam ty rizika jsou no, obrovská. Tak, ale zpátky. Jak si myslíš, že zareaguje teďka Centrální banka? Protože ona říkala, že v na každém zasedání teď sníží minimálně o procentního bodu sazby. Stane se tak podle tebe vzhledem k těm výkyvům na koruně? Já si myslím, že půjde dolů, kdybych se sazbama, protože oni vlastně dlouhodobě jsou spíš, tam sedí holubice dneska. V té centrální bance dneska nesedí vlastně tam s výjimkou Tomáše Holuba, který bude končit. Nevidím vlastně žádného jestřába. Oni byli velmi opatrní se zvedáním úrokových sezeb. A Oni mají velké předporozumění pro potřeby firem a to, že ty vysoké úroky jako dusí. Nakonec s touto politikou tam alež Michl nastoupil. Ptážli se mě jako analytika, jestli to půjde dolů. Já si myslím, že půjdou dolů. Nakonec už na tom minulém zasedání. Jeden z členů bankovních rady chtěl dokonce o 0,75 dolů. Teď ta inflace je pod jejich odhady vlastně ona nižší, než i oni čekali. Čili i oni jsou, nebo tváří se, že jsou příjemně překvapeni a myslím si, že prostě ty snížení přijdou. Aby jenom m, si posluchači představili, tak my máme teď inflaci 2-3 a nad 6% má úrokové sazby. To je vlastně jako vysoce restriktivní měnová politika. Oni třeba i kdyby se dostali na 4, tak budeme mít de facto pořád... Tak ty pořad... jsi vždycky procesovala, že ty sazby mají být vyšší než inflace, vidíš, vidíš, což jsou teďka téměř trojnásobně, což by tak... No počkej, ale jsou poprvé, to je docela, vidíš, to je dobrý point. Já jsem v tomhle jako... Vyznavač staré školy. Ty jsi, ty školy jsi po... dokonce říkala, že mají ty sazby být ještě vyšší v té době, kdy se blížili těm 7%, ale jsi... neudělal v Evropě vůbec nikdo. Je to pravda, ale je to vlastně jediný recept, který fungoval na rychlé snížení inflace. A pokud se ptáš na ty spojené státy, jo. Spojené státy vlastně zvedaly sazby, i když jim klesala inflace, protože pan guvernér Fedu. Je dlouhodobě vlastně přesvědčený, že ty inflační rizika stále zůstávají no, jako to, v... to ano, protože odložili další snižování sazeb minimálně na polovinu roku. A to, to mě přijde jo. zajímavý, jenom tvůj komentář. My jsme byli první země, která takto pruce zvýšila sazby, což jsme zpětně všichni shodli, že asi bylo jednoznačně správně. To je velmi dobrý rozhodnutí. Ale V půl letech nebo třech letech téměř jsme opět první země, v Evropě, možná i na světě, která je začala snižovat. Je to samozřejmě, jako vidíme to na té koruně, jo? protože investoři samozřejmě jdou po vyšších úrocích, my jsme je nabízeli, proto ta koruna vlastně posilovala jednu dobu i přirozeně. Nesmíme zapomenout na to, že téměř rok po nástupu guvernéra Aleše Michla v květnu 22, tak oni drželi a navzdory těm sazbám kolem 7%, tak drželi korunu intervence. A byli pod obrovským tlakem mnoha ekonomů, aby ty sazby zvýšily. Já jsem, a já jsem zpětně, vedla a... zpětně, si, zpětně si myslím, že se ukazuje, že neudělali úplně špatně. Já si, takhle, já si myslím, že kdyby se ty sazby, ale teď, teď, jsme generálové po bitvě, já si myslím, že kdyby ty sazby šly výrazně výš, tak jsme tu inflaci prostě přišli jsme o mnohem méně životní okay, úrovně. to je otázka, ale co by Přiš... to udělalo s průmyslem? ale ne... stejně, on je na tom stejně špatně. Teď my jsme jediná ekonomika, která se téměř nevrátila na svoji předkovidovou úroveň. O asi 0,7 Já jsem byla a, na nějaké snídani s ministrem financí, s Bíníkem který pak zpětně upozorňoval, že už jsme se dostali těsně nad to. Ale jsme na tom nejhůř z celé Evropské unie. Takže já si m, pořád myslím, že měnová politika je od toho, aby se klidně používala systémem brzda plyn. A to, co vlastně předvádějí ty spojené státy a kde je ta veliká lekce z těch 70. let, kdy se docházeli. Ne, Spo spojené státy mají 5%, tuším. Počkej, ale... Takže to není tak výrazný... Uh... Úlet, který se navrhovala, ty až tehdy někdy to by muselo Počti, být 20%. Ale nezapomeň na to, oni nikdy neměli taky výrazně vyšší inflaci. Oni měli inflaci kolem 5-6%, Spojené státy neměli vyšší. A ty se nemůžeš dívat na samotnou sazbu, ty se musíš dívat na to rozpětí mezi inflací a tou sazbou. Ta sazba, když má být restriktivní, tak celkem logicky musí být nad tou inflací, kam jsme se nikdy nedostali. Já jen bych jenom zmínila, že naše nejvyšší inflace byla 18% a na ní jsme měli 7% sazbu. A teď je otázka, jak rychle reagovat na ta rizika, která budou. A vlastně co dál. Pojďme, pojďme možná ještě trochu jinak si říct, aby to bylo srozumitelnější pro některé diváky, posluchače, co se teda podle tebe teďka stane za hypotéky úvěry. Dá se tedy očekávat, pokud bude Česká národní banka dále snižovat úroky, že se obnoví stavební výroba, že začnou klesat hypotéky, respektive, že budou dostupnější. Je to to, co můžeme v roce 2024 na základě tohohle lednového čísla očekávat? Já si myslím, že ano, protože i už ten krok, který přišel, to snížení, které přišlo před těmihle čísly za inflaci, vlastně se dělal z velké části kvůli tomu, kvůli stavebnictví a kvůli tomu, že vlastně tady je skutečně... Stavebnictví je jedno z těch odvětví, které nejvíc začalo trpět, jakkoliv bylo v době covidu na vrcholu, tak teď je to jedno z odvětví, přesně, které je úplně na dně. A ty hypotéky skutečně šly dramaticky dolů, protože jako lidé nejsou hloupí řada těch lidí, m, m, protože ta společnost se hodně rozdělila, některým lidem rostly výrazně m, platy, některým výrazně padaly, ale určitě by byli lidé, kteří by byli schopni mít sílu na to si půjčit. Takže půjči se dá očekávat, za pět, že šest hypotéky pro... letos zlevní? To si myslím, že, se ano. Opět, uh, Protože ty banky brá... je nedávaly skoro, protože nikdo nechtěl za ty peníze, co dávali. No, tam propad asi 80%, takže hmm. dá se očekávat, že hypotéky naskočí, to by mohlo pomoct stavebnictví? Určitě. A... Reální mzdy? Reální mzdy ty no, ty už... asi, ty asi porostou letos. Ono už moc není jako po těch kam padat. Jo, tam už teda skutečně si myslím, že nějak reálné mzdy by měly růst. A to, to asi spíš kvůli té nižší inflaci, než že by si lidi dokázali říct o vyšší platy. Hele, existuje krásný průzkum PricewaterhouseCoopers, poradenské firmy, který je za celou Evropu. A my jsme byli, přestože jsme měli největší pár reálných mest, tak jsme měli nejmenší ochotu si říkat o vyšší plat. Je to klasická ekce, lekce, jak ekonomie je vlastně psychologie. A celé to stojí na očekávání, stejně jako ta inflace. Je možná s tebou pan Středlo nesouhlasil, já no, jsem, že odbory Středlula... byly aktivní. A mimo jsme. když Ty říkáš o neochodě zvyšovat plat, ale pokud ne, se říct nepletu, si o vyšší plat. Říci o vyšší plat, ale průměr nám zdá za ty poslední tři roky vyrostla historicky nebývalé vysoko. Když plácnu teďka z hlavy, nemám to úplně namyšlené 30%, tak to skoro tak bylo. Takže ty platy skutečně rostly bez ohledu o to, jak byl do agresí No Ale ty, reál, to ty, ty reální se ale propadly, že jo? To ano, byla, byla extrémně vysoká inflace. Přesně ten, ten pojďme, pád je asi 9%. Pojďme, pojďme ještě kumulovaně. k té koruně. To je, to je ta nejzajímavější věc možná na tom. Dnešku, jo? Jednoznačně se ukázalo, že teda v tuhle chvíli inflace 2,3% skvělý číslo. Jedna z nejlepších v Evropě. Zajímavý nejhorší země, nejlepší země, nicméně je tu ta oslabující koruna, která nemůže vlastně přivolat znova ty inflační tlaky, teď třeba například, myslím, mnoho zboží dovážíme, Ceny logicky budou stoupat, dolar bude dražší, euro bude dražší. Mm. Není tohleto, čeho se můžeme právě v tom roce 2024 obávat, více než tedy ta inflace, která skutečně vypadá, že se blíží k tomu cíli, no, který si Česká by... národní banka stanovila, a už se to nezmění. Ona by znova vlastně ta inflace se rozjela a to je na co vlastně si myslím, že upozorňovala e, Čet, Centrální banka i dneska v těch komentářích, protože to tomu, myslím, vlastně chce zabránit. Proto se bude tvářit, že si není úplně jistá. Uh, jestli půjde dál se sazbami dolů, protože tu korunu koronavitost... trošku, trošku naznačila guvernérka České národní banky, že pokud ta inflace nebude, na tom inflačním cíli 2 a dále tam nebudou silné pohyby e, měnového kurzu, tak o tom případně neuvažuje. Takže ty si myslíš, že to je signál právě, aby nedocházelo k takým výkyvům myslím, formě. že ano, protože ten odliv jako je přirozený. Pokud se a ten, e, to setnutí té úrokové sazby bylo výrazné, dokonce jeden ze členů chtěl jít 0,75 dolů. A nevím, kdo to byl, teda to se mi ještě nepodařilo zjistit. Ale já si myslím, že ta banka se té, kor, té koruny bude bát. My jsme strašně otevřená ekonomika. Budou, začnou nám tady křičet exportéři. A mimo jiné, o tím, že nám tady prezident Pavel hodil takový šrapnel do té debaty. Tak exportéři, pod... ty nemusí křičet, to se může rodovat. Ne? V podobě v podobě eura, jo. Tak si myslím, že E, může být zase velká debata, nemusí, že ty exportéři jsou zároveň importéři, často nezapomínají na to, že my jsme taková ta průtoková součástková ekonomika do značné části, oni něco dovezou, něco přivezou, jo. E, pojďme možná ještě, Lenko, říct tuhle chvíli, protože chceme zvládnout formát zhruba do 20 minut, času povídání máme hodně, ale času málo. E, to nejsme sami. Tuhle chvíli si myslím, že bude mnoho těch, kteří budou říkat, tak jsme to zařídili. Samozřejmě centrální banka bude první a možná i po zásluze, protože skutečně ty kroky zpětně, aspoň z mého pohledu, dávaly určitou logiku. Na druhé straně bude nepochybně vláda, která bude říkat, my jsme udělali úsporný balíček, i ten přispěl a v tom má taky kus pravdy k tomu, že se inflace snížila. Kdo tedy podle tebe pomohl nejvíce tomu, že máme v tuto chvíli jednu z nejnižších inflací v Evropě. strašně pochvalný k centrální bance, já patřím k jejím největším kritikům, tak aspoň spolu nesouhlasíme. Já si myslím, že těch 38,8% krásně na tebe funguje ten optický klam. No, tak asi vláda něčím přispěla, to, že po dlouhé době letos jsou výdaje navzdory tomu obrovskému schodku, aby jsme tady nech, ne, nechválili ten obří schodek, ale celkové výdaje. Psychologicky jednoznačně naznačila, vylepšil se rating, prostě tam ten pět Ale, den, se ta, k tomu ale fakt se výdaje. Ale nominální výdaje států poprvé po strašně dlouhých letech klesly. Jo, a to je vlastně jako výrazný docela signál, protože vždycky už jenom proto, že si navzdory tomu, že byla ta inflace, jo, tak vlastně klesly to je vidět, že vlastně vláda něco skutečně ušetřila, protože ty mandatorní výdaje už jsou dneska někde k 80% a konec konců jsme tady měli teď velikou debatu o valorizacích důchodů, měli jsme tady zcela zásadní rozhodnutí ústavního soudu, který řekl, že vlastně ty úspornější valorizace mohly být. Takže určitě přispěla i vláda, no tak hlavně ale tomu přispěli občané tím, že přestali nakupovat. Já myslím, že základní a nakonec to všichni v těch komentářích říkají, základní jeden z největších propadů tržeb, ale tam se právě a to si myslím, že je absolutně klíčové a ty obchodníci najednou poznali, protože zase tady se z toho dělá často účetnictví a politika. Ale ta ekonomie fakt je psychologie. Pokud ty mě nabídneš, že mě něco prodáš za stovku a já si to tři měsíce nekoupím, tak ty se asi zamyslíš nad tím, jestli bys mě to nemohl prodat na, za 80. A jestli těch lidí, kteří by si to od tebe koupili za 80, prostě nebude víc. A já si myslím, že v těch obchodech ta psychologie zafungovala. Klesají dokonce, klesaly nákupy potravin. Jo. Možná, možná máš pravdu, že my se bavíme, jestli Česká národní jo. banka vláda, ale možná se nejvíc zasloužili lidé. No jednoznačně, tím, tím, že a to je strašně důležité. Nejvíc, nejvíc v Evropě omezili nákupy, my jsme spořivý národ, začali jsme víc spoří. Lidem se viděly ty úroky, jsme... co měli Mimochodem to jsme nezmínili, že ty asi poletějí teďka pruce dolů. No, tak samozřejmě. Jo? Eh, takže takže ty, ty peníze, které jsou teďka na 6, 5-4%, tak to už asi takhle do budoucna nebude. Nicméně závěr, takže máme třetí pilíř, který tomu pomohl prostě uskromnění se lidí, což sice nepomohlo obchodníkům, ale, ten, ale, ale... jednoznačně pomohlo snížení inflace. ale Ten je naprosto zásadní, ale ono to má vždycky jako tu druhou stranu. To samozřejmě, když u tebe ty lidi nebudou nakupovat, tak ty neviděláš. A já si myslím, že to se samozřejmě odrazí. V ty stagnace ekonomiky, kde největší část je právě ta stagnující spotřeba rodin, spotřeba domácností. A já si ale myslím, že to je jako vlastně zdravý chování a nic jiného. Nakonec nemůže tu inflaci nikdy zastavit, než právě jako rozhodnutí lidí. A tím teda je to hodně dobrá zpráva v tom, že se nám to zdražování jako neumis, neuhnízdilo v hlavě, tak jak jsem se obávala. Já celou dobu a proto jsem centrální banku ostře kritizovala. Já jsem se strašně bála, že se staneme zemí, kde se to stane nějakým novým normálem. A jak ty jsi řekl, my jsme spoživý národ, jsme, my jsme na ty inflace fakt nebyli zvyklí. To byl totální, jako kdyby šok. A najednou Posled jsme... V 90. v 90. letech. Pojďme, pojďme ještě na závěr jednu zajímavou věc, protože za poslední 14 dní obrovská debata o euru. Euro, kdyby jsme měli euro, tak vysokou inflaci nemáme, což se jevilo jako logické, nějakou dobu většina zemí v eurozóně měla nižší. Teď najednou Máme korunu a máme nejnižší inflaci v eurozóně, tak. Jak hele, to vidíš, Sauran? Hele, já vidím... Uh, politické rozhodnutí. Já vidím uh, pleve, absolutní plevelnost té debaty. Já myslím, že teď uh, by ekonomice ani dramaticky nepomohlo, ani neuškodilo. Uh, kdybychom jsme měli euro, ten výsledek by byl úplně stejný. Slovensko s eurem mělo vyšší inflaci na sčítanou. Nemluvím už o těch malých otevřených ekonomikách uh, v pobaltských zemích. Francie s eurem měla jednu z nejnižších inflací. Takže euro nebylo tím, co rozhodovalo. A já si myslím, že že prostě euro se nepřijme v dohledné době, protože společnost je proti tomu, těch <laughs> navzdory. Možná to velké... vlastně pomohlo tohleto číslo té inflace, kde se ukázalo, ano. že i s korunou jsme ji zvládli. Počkej, ale ono se hlavně ukázalo, že lidé zkousli i tu vysokou inflaci a pořád té koruně věřili navzdory tomu, co nám tady pan guvernér jako vyved, což bylo hrozně zajímavé. Já jsem se obávala, že jestli tady někdo pomohl k přijetí euro, tak to byl Aleš Michal s Milošem Zemanem. A ty lidi přesto věřili, ty koruně. Takže já si myslím, že to je prostě volební téma stanu který je tak lehce propojený s panem prezidentem, ti to tlačí v té debatě po eurobolbách, to myslím ustane, věř mě. Tak uvidíme, co bude dál. Dneska určitě zajímavý den vzhledem k inflaci a já myslím, že další téma, kterému se budeme věnovat nejenom my, bude to, co jsi ty zmínila, zda nás v tomto roce relativně zřejmě již nízké inflace, to můžeme říct, nečeká ale stagnace, protože zatím ta čísla pro ekonomiku nevypadají úplně dobře a to si myslím, že bude důležité dále sledovat a může to být ve finále ještě horší zpráva než vysoká inflace. Ona to přesně navazuje, takže díky. Taky.